Tak já si myslím, že vyhrál, dneska vyhrál lepší a já vůbec tady nemůžu sedět a říkat, že dneska by bylo něco proti nám. Prostě ne, nehráli jsme dobře a nezasloužili jsme si vyhrát, takže ten výsledek odpovídá průběhu zápasu. Tak já si myslím, že jsme dneska odehráli dobrý zápas. Bohužel v první třetině jsme neproměnili naše šance. Pustili jsme Budějovice do vedení, ale upozorňovali jsme kluky, že chceme hrát pořád stejně, že nebudeme nic měnit. A pak jsme střelili góly a zápas jsme otočili.